Já jsem začal normálně den tím, že jsem dělal v autodílně, ale až když jsem přišel prostě na ten barák, jako v 11:30, v 11:30, a tam to začalo, že jo, prostě. Přišla bráchovi složenka z pracáku na podporu a brácha říká tátovi, já si jdu zjednou odpoledne na poštu, ty peníze ne. A táta mu říká, to nikam nepůjdeš prostě. Ty nemůže, lidi si budou myslet, že nemáme peníze, když si jdeš hned, jak dneska přišla složenka, že si jdeš pro peníze. A on prostě řekl, že jo, tak se začali rvát mezi sebou. A já jsem byl v kuchyni, jenom slyšel z toho pokoje. A za chvíli slyším, jak prostě brácha rošláp jakoby něco a říká, no, a řeknu mámě, že jsi mě rozbil ty na tátu. A on si rošláp sám ty brejle, ne? Takže se sfackoval ještě víc, jo? A ten moment to byl, kdy jsem se rozhodl prostě, že tam ležel ten revolver, jo? Ten, kdyby tam prostě nebyl, tak by se to prostě nestalo asi, no. Já už jsem ani nehledal jiný řešení, už jsem nic jiného nehledal. Já jsem prostě věděl sám v sobě, že je konec, že všechno skončilo. A už jsem jenom čekal. To bylo 11:30. A pak vlastně táta někam odjel, mamka byla v práci a jsem zastřelil vlastně Davida. David byl první a já ani sám nevím, proč zrovna on. Ale ten David mi nikdy hlavně neublížil, že? Nikdy mi nic neudělal. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.